Strana 18, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte rovnice a vypočítejte neznámou. Proveďte zkoušky správnosti dosazením výsledku do původní rovnice, rovnice A. Vidím celek, ale ten je neznámý a je rozdělený na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stejných částí, kdy, která, kdy každá z nich je 100. Takže x děleno 8 rovná se 100. x, čili ten celek, rovná se 100 krát 8 Ano, tu stovku 8x vynásobím a dostanu celek. 100x8 rovná se 800. Tak, dosazím do původní rovnice sem. 800 děleno 8 rovná se 100 výpočtem levé strany, opravdovým výpočtem. 8 děleno 8 rovná se 1, 2, 0 k tomu 100 rovná se 100. Výborně. Tak, jak to je tady? B. Neznámý celek Y je rozdělený na tři části Y děleno Třemi a každá z nich je 1200. Takže těch 1200 já vynásobím třema, třikrát, 1200 a dostávám celek. Takže to je 3600. Dosadím do původní rovnice 3600. 600 děleno třemi rovná se 1200. Tak děleno 1, to je 2 a 2 nuly, rovná se 1200. I tady jsem počítal dobře. No a na vás čeká C. -čko. Chviličku přerušte video, vypočítejte a znova puste a potom se podíváme na řešení. Tak to bylo hodně lehké. Podíváme se. Tak, tady to máme správně. Tak, vy jste měli Z děleno 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To rovná se 12. Takže Z rovná se 12 krát 6. Z rovná se 72. A tady jste to zkontrolovali. Výborně. Takže jsme si procvičili, ukázali další typ rovnice.